To jsem to polkl. Teď jsem to polkl. Kurva, to je horší. Ten Pedro tady. Au. Nesabujte to, jednou za váma dojede v noci a unese vás. Tu zprávu píšu z jeho sklepa, pomozte mi prosím. Zmrdu si! Kamo, já jdu dát heslo na tu Wi-Finu. Ty máš bejt dole a nastavovat prdel a držet kurva hubu a rozhodně ne psát nějaký zasraný zprávy do nějakých chatů. Drž píču. Se začen, píčo! Takhle vůbec nebudeš, ty vole, nikdy pleb, jebe ti? Kámo, zásadně musíš přijít do komentářů nebo do chatu a zeptat se prostě: dobrý den, co je to za hru? Rozjede mi počítač? Kdy vychází? Má české titulky? Prostě jako kámo, nemůžeš jen tak prostě jít a vyhledat si informace, what the fuck? Kdo je Agraelus? Kdo to je? Kdo to je? Otazník? Kdo to je? To je taková otázka, ale já vím moc dobře, kdo to je. Já přesně vím, kdo to je. Jenom prostě napíšu tohleto. Gimme. 3005 subů. Dobrý, čili jsme saved. Teď ten stream bude trvat tak dlouho, dokud se udrží 3k subs. OK, jakmile dropneme a budeme mít 2999, tak potom v tu chvíli konec, ty vole. Vypínám ACčko. Seru na to. Co se dnes hraje za hru? Tak hele, debílku. Do prdele, zmrdu si, what the fuck? Tady lidi teďko memečkujou. Má tento stream české titulky. Clown from Sewers, dík za 50, má tenhle stream český titulky? Nemá, ale můžu je přidat. Do píči. Kam jsem to šel? Hele, dobrý. Moment, ještě jsem nějak moc nízko, takhle to je lepší. Tady, tady si to musím roztáhnout, je trošku moc. Tak, dobrý. Nice. Ne. Tohle není vůbec cool, ty vole. Tohle není vůbec cool. Hoši, jako, já nemám účest na babiše, jo. Není hovno, kamarádi. Já to nebyl čere, 96 upvotů. Já tady, pohodička, bum, střelím se do hnáty. Tady stojí skript. On to udělal. Ty kurva píši, jo. Agromio. Co to kurva? Ale ne. Ale ne. To mě poser, ty vole. Do píči, to je fakt špatný. Můžeš tam hodit radši slovenský titulky? Ne. Sorry, to už je moc na východ pro mě. To už je nepříjemný pro mě. To už je nepříjemný. Tak, co tu je dále? Bolestivá část streamu, 30 upvotů. No, to je bolestivá část streamu. Víš, jak se řekne romskému občanovi, který předčasně opustí Battle Royale na Black Opsech? Blackout Agrioi, OK, potržítko hand. OK, potržítko hand, kam jsi taky kokotlo, polodík za těch 50? Pornhub.com, trending searche, skandální videozáznam z Prahy, Mina, Michaela Krauzová, Pumpkin, co? Holap, moment, tak na to se jdu podívat. Tuto informaci si jdu ověřit. Nevíte, co je to klitoris a kde bych ho našel? U tebe v rozkroku, klaune, děkuju za 50. Ty stream, old but gold, je, to nebylo tady už něco takovýho, ono těch kompilací bylo víc. Marvel Infinity War je ta nejvíc ambiciozní crossover v historii. Já. Takže tohle to všechno by bylo na jednom streamu. Nádhera. Nádhera. Pust to pro content? Ano, jistě, Roleplastre. Budu pouštět video z Pornhubu. Jo, jen tak na streamu. To je geniální nápad, patře. Úplně vidím, jak z toho vyváznu bez toho, abych dostal šťavnatý ban. Jak správně využít Lego za 10k? Postavit Lego bradavice. Udělat si z bradavic stolek. Počkej, proč to péro mačká jedničku? Když já jsem jasně udělal dvojku. Kamo, ty jsi ten mím posral? Ty jsi posral vlastní mím?
Vidíš snad, že by tady bylo něco postaveného? Yikes. Co má Twitch proti hudebním nástrojům? Pepe Hands, 85 upvotů. Kestrel píše, čere, kdo taky rád hraje na... To nemůžu vyslovit, protože bych dostal ban. Zprávu právě kontrolují moderátor. No, no, ale tam je jenom jedno G. To je hudební nástroj. Day of Pepe Hands. 9,5. Celých 9. Ok, tak to je sračka, co tu je dál? Asi nic. Já se jdu podívat čili do nových memes. Jo, já to udělám. Jdu kliknout na nový memes. No to nevypadá tak zle. Když ti dojde, že za tvoje výpadky internetu může EU s článkem 13. Dávaj tam boty. Och, fuck. Meme center. Já už chápu, ty vole, proč ty nový memes nejsou zase tak zlý. Protože... Ne, čede, Adriánko právě přišel. Zdravíčko, čede, dá se nějak vypnout ten nápis, tento stream má české titulky, děkuju za radu. Čede, neříkejte mu to. Hlavně mu to neříkejte. Pšt, pšt. No, jdeme na to, vole. Jdeme na to, lidi. Boky nic moc, uj. Zatím nic moc, jako. Docela pohodě ta spořice. No, Conan se narodil ve špatný době. Kdyby prostě mu bylo 18, třeba někde v době prostě v 80. letech, tak mohl dabovat východoněmecký porno. Jsem Helmut, opravář komínu. Teď jsem to polkl. Kurva, to je horší. Ten Pedro tady. Au. Kámo, proč mi ta hra rozházela kompletně druhý monitor? Vysvětli, Danova hra. Proč jsem oproti ním tak malej? Protože jsem jako malý dítě, jedl jenom sladkosti, stejně jako ty, a teďko jsem slabý kokot. Eš! Proč nechce skočit ten kokot? Skoč! Tyhle, to co bylo za retardovaný skok? Plebs, jestli se budete ptát, kdy vyjde, co vyjde, hele, já vám dám úplně gigantickou radu. Mé, jako stají, z toho se poserete, ty vole, tohle vám změní celý váš život od teď už nebude stát za hovno. Když otevřete google.com nebo google.cz a dáte tam název svojí hry, jako třeba Metro Exodus, a zmáčknete Enter, tak potom se dostanete na ofiko stránky a tam zjistíte datum vydání. A nebo hnedka vpravo, čumte na to, hnedka vpravo doslova, jenom po tom zadání, tak tady máte původní datum vydání. O můj bože! Je to vůbec možný? Vy na internetu můžete zjistit prostě informace o hře, která jako kdy vyjde? Je to vůbec možný? To mění můj život normálně, nemáte zač, čili? Prostě, co je to Enter? Kurva. Já jsem úplnej Prometheus, já tady vám ty vole přináším oheň ty vole vědomostí. Teosova přilba, ale to není přilba, teď to je koruna. Čere, řekněte mi, jestli tohleto je přilba. Jsem úplnej kokot, nebo tohle není přilba? Jsem úplnej idiot, nebo tadyhleto... Ne... Doutník nemusí Radován kupovat, v kalhotech už mám kožený doutník pro něj. A co? Ty vole, ty jsi skoupil duhovýho jednorožce? Já to neudělal, to byl chat. Vesre, já za to nemůžu. Pakže já jsem gay, když jsem ožralý vyhulil dva týpky v retru na hajzlech. Ale čere, co je víc gay? Když Vesr vykouří dva chlápky na hajzlech, zatímco já si prostě koupím videoherního jednorožce. Jako jedna nevýhoda, když hrajete za Alexia, je, že prostě jakmile s ním plavete nebo šplháte, tak vždycky vidíte prostě ten jeho pytel, jak je narvaný v těch trenclích.
Prostě za tím jednorožcem takový barvy, protože to je jednorožec, ty vole, ten jezdí na duze. Chytnul? Ne, nechytnul. Aha, on mi chytne až když ho seberu a chytne mi ty vole na rameni, no to je perfektní. Tu, žádnej kokot? Spěkně, ty pěkně trapný.